Čau, já vás vítám u nového videa a dneska samozřejmě bude po dlouhé době stavba nového kola a jsem přesvědčený o tom, že asi těžko byste odhadli, co za kolo to dneska bude. Vlastně někdy před půl rokem byla poslední stavba, to byl ten gravel bike, takže pojďme se pustit do tohohle, dáme si intro a jdeme na to. OK, tak pojďme se do toho pustit. Takže klasicky moment překvapení nebo moment odhalení toho, co za kolo to vlastně dneska bude. Já už to vidím, tu barvu. A je to dobrý. Tak jo, pojďme do toho. Nejdřív vám to ukážu a pak vám řeknu vlastně proč, co a jak. Takže dneska to bude... Znovu gravel bike. A hnedka vám vysvětlím, proč takhle brzo vlastně po sobě budu stavět novýho gravela. Tuším, že tohle kolo jsem stavil někdy v listopadu. A vlastně bylo to proto, že jsem na Crankworks měl ten úraz, vyhodil jsem si rameno a nemohl jsem jezdit vlastně na žádným jiným kole moc. No a tak jsem v Rouzu poprosil o to, jestli by mi mohli poslat nějakýho gravela, abych měl aspoň nějaký kolo na překlenutí té doby. A oni mi teda poslali tenhle ten hliníkový model Rose Backroad AL. Vlastně já jsem to kolo vůbec neměl mít a původně jsem měl dostat až tenhle ten karbonový model. Takže to byl ten důvod, proč vlastně jsem měl tohle kolo jenom takovou chvíli a proč vlastně teďka stavím novýho gravela, kterýho už budu mít minimálně celý rok. A tohle z toho bude ještě větší střela než tohle, protože je to karboňák, je to lehčí, bude to celý tuší, takže pojďme se pustit do toho. Tak to, co jsem tam měnil, ty kola, sedlo, pedály a tak dále, tak budu přehazovat i na tohle kolo. Já teďka to vyměním, hodím tam tohle kolo, sundám, co je potřeba a pak to všechno přehážu na tohle novýho fialováka. Poslední věc, kterou jsem sundal, je ještě představec, to budu taky dávat na to druhý kolo potom. Už z toho mám vlastně sundaný všechno, co potřebuju a teďka se pustíme do toho novýho. Byl jsem vlastně hodně zvědavý na to, jak ta barva bude potom vypadat v reálu, protože jsem si nebyl jistý. Říkal jsem si, jaký to bude fialová, ale myslím, že to vypadá skvěle. Je takováhle matná a s těma černýma logama je to opravdu takový decentní. Myslím, že je to moc povedený. A osobně si myslím, že s těma černýma pláštěma to potom vypadá ještě líp, že je to takový ještě decentnější. Takže na to se hodně těším. Tak jo, pojďme se pustit do stavby. Jako první tam dám sedlo se sedlovkou a to je vlastně hnedka první věc, která mě trošku překvapila. Já jsem to nikdy neviděl, že vlastně ta sedlovka nemá takový kruhový průřez, ale má plochou tu zadní stranu. Možná, že lidi, kteří mají větší zkušenosti se silničkama nebo s takovými grevlama, si budou říkat, že jsem úplný blbec, ale já to vidím prvně. A rovnou jsem tam přehodil i sedlo, který tam budu mít. Tohle je sedlo Fun Skinny, který už mám vyzkoušený. Je to vlastně stejný sedlo, který vozím i na enduro, na freeridejáku, jsem s tím moc spokojený, takže to určitě bude i na tomhle s tom kole. Jo, takže sedlo, sedlovka, to tam máme. A teďka je čas na to teda tam přehodit ty kola, které tam potom budu mít. Z těch originálních kol tam samozřejmě přehodím ty kotouče, přehodím tam tu kazetu. Takže teďka pojďme na to.
takže kazetu kotouče mám přehozený a vlastně ten důvod, proč třeba měním ty kola a některé ty komponenty, tak v tomhle případě je to hlavně proto, že mám samozřejmě svoje sponzory i na kola a na pláště, takže co se týče kol, tak jsou to Alex Rims Boondocks 3, vysoký, myslím, že skvělý, zatím se mi osvědčili, a pláště vozím Michelin a tohle jsou Power Gravel a jsou to 40 mm široký. No, myslím, že to vypadá super. Ty kola jsou o malinko vyšší než tyhle ty, a hlavně si myslím, že ty pláště tomu sedí ve výsledku víc než tady s tím žlutým bokem. Tohle jsou takový decentnější a mně se to líbí teda. Mám na tohle kolo samozřejmě taky připravený řídítka s představcem od Fanu. Tyhle ty gravelový řídítka G-Wide, které jsou širší než ty původní, které tam jsou. Nejsem si přesně jistý, ale myslím, že tady jsou 42 nebo 44. Tohle jsou teda 48. A já musím říct, že tyhle ty řídítka se mi moc osvědčily, že je to fakt pohodlný a mají široký to zahnutí spodní, takže to jsou opravdový čistokrevný gravelový řídítka. Ale řídítka jsem teda vyměnil za Fun G-Wide 480 široký, tak jak jsem říkal, a k tomu i představec od Funu model Stridge, a tenhle ten má dílku 85 mm. Originálně je tam stovka, takže je to trošku kratší, ale vlastně to kolo je hodně podobné jako to šedivý a už se mi osvědčilo, že to bylo tak akorát pro mě, takže tak. Poslední věc, kterou tam hodím, budou teda ještě pedály, SPDčkový model Mamba od Fanu taky. Jsou to spíš samozřejmě takový horákový nebo možná jako sjezdový pedály, ale i na tomhle kole se mi osvědčili. Tak jo, já mám pro tuhle chvíli hotovo. Myslím, že to vypadá skvěle a mám z toho velkou radost a vždycky nový kolo, to je takový svátek. Tak jo, já to půjdu projet a pak se na to ještě podíváme trošku detailnějš. No a teď už je čas to konečně pořádně projet. Tak jdem! Ale já musím říct, že z toho kola jsem fakt nadšenej. Je to naprostá střela a mám z toho velkou radost. Tohle kolo asi tady u mě na YouTube tak často vídat nebudete, protože nemám určitě v plánu na tom jezdit nějaký traily nebo skákat na tom skoky nebo něco podobného. Tomu moc neholduju a vlastně tomu ani moc nefandím. Na takovýhle ježdění a na takovýhle věci mám určitě vhodnější kola, takže tohle to mám opravdu spíš na takový tréninkový účely a na nějaký výšky a tak. Možná, že to kolo vytáhnu letos na nějaký bikepacking, tak z toho by možná nějaký video mohlo být. Tak jo, to bude pro tohle video už skoro všechno. Teďka na závěr si ještě dáme pár takových lepších záběrů, abyste si tohle z toho krasavce mohli prohlídnout. No a já se budu těšit zase na viděnou dalšího videa. Mějte se pěkně. Čus!